Tereza Kostková. Dobrý večer. Jsme nevěděli, viď, obejmout nebo ruku, pusu. No jo, jsme se dlouho neviděli, celý covid. No to bylo dlouho, že jo? Ano. Ano. A proto jsem ti přinesla dárek. Dobrý. No ty jsi říkal, že s tím mám začít. Tak já s tím začnu, ne. Já jsem se rozhodl, že budu mít Vánoce celý rok. Já jsem se sladila k naší knížce, co napsal můj muž. Počkej, ty se oblékáš podle knížky, kterou napsal tvůj muž. Ano. To je šťastný. Právě jsem na to přišla s tebou. Musíš to nahlásit. Právě jsem to zjistila, ale taky taková dočervená jako já dneska. A napsal to můj muž a já jsem to přeložila ze slovenštiny. Takže tomu budeš rozumět, Honzo. Takže ty jsi překladatelka teďko. Já jsem teď nově překladatelka ze slovenštiny, ano. Zavřete divadla a Kostková začne překládat. No a o čem to je? To já jsem to teda omlouvám, že to nemám načtené ještě. No to nemůžeš mít načtené. Ano. Já nebudu prozrazovat, o čem to je. Ty umíš dobře udělat reklamu, dneska tady budeme mít marketingového odborníka posleze. Ne, jsou to rozhovory holčičky Klárky a pana učitele. A o čem si povídají, to si můžete přečíst. Ani nás jako nenavnadíš trošku. Ale jo, já přemýšlím totiž, jak vás navnadit jako co nejlíp. Aha. Tak moje přemýšlení, když tak pak vystřihněte. Máme na to 20 minut, jo? No tak to potom ty 20 minut se stříháš, doufám, že jo, já nemyslím jako na to přemýšlení. Jsem se na tebe tak těšila. Tak ne, tak dlouho já jsem v životě nepřemýšlela 20 ne. minut. To neblázni. Já tě měl vždycky za hodně upřímnou, až takhle. No až takhle. Až takhle, dobře. Ale upřímnej můžeš být buď úplně nebo vůbec, že jo? Můžeš být jako trochu upřímnej. Jsi upřímnej. Filozoficky, dobře? No a to už jsme u té knížky, to je přesně. To je v zásadě, je to vlastně trochu i filozofie, ale taková ta krásná, co mají děti. Je to plný otázek holčičky Klárky, která se ptá pana učitele, on jí odpovídá se, čmůže, ale ukazuje se, že on to vidí takovým tím dospělým světem, co už trošku zapomněl a vidí to tak jako řádově a systematicky a podle předmětů a podle výuky. A ta holčička to vidí spontánně, normálně, autenticky od přírody, nově, novejma očima, živejma. Bytosti svojí. No a ty rozhovory jsou tím pádem velmi zajímavý, protože někam dojdou, někdo někoho přesvědčí, někdo někoho něco naučí a je otázka, jestli je to úplně ten učitel. Jo, takhle. Takže ta holčička nemá internet, aby si to vygooglovala? Nemá. Takhle, a musí se ptát tatínka. No, je. Nemá, negooglí. No, protože ona má otázky, na které by Google vůbec odpověď neměl. To jsou které? No to jsou všechny, které v Google najdeš. To je prostě, co se musíš podívat. Dobře, a ty jsi byla jaká holčička, krom toho, že jsi nebyla Klára, ale Tereska? No já myslím, že jsme si docela podobní s Klárou. Já jsem byla strašně jako otázková, zvídavá. Jako všechny děti. A proč, až dojdeš za vesmír, no. Je o tom taková hezká povídka, ano, o tom chlapečkovi, co se furt ptá, proč a posledně, a proč mě tady koušou ty mravenci, já jsem přivázaný. Tomhle se... Ty jsi taky proč neustále... mám roubík v puse, jo? Ano. Ne, je pravda, že maminka u mě s oblibou vždycky říkala, teda říkají to dodnes, že mají ze mě potom díru v hlavě, no, když začnu vyprávět a ptát se a tak. No. Na co jsi vyptávala jako dítko? Co tě tak zajímalo nejvíc? Všecko. Prostě všecko. Úplně všecko. No. Tak rodiče asi měli štěstí, ne? Oni hráli, oni často nebyli doma. Já ti takhle ti povím. Ne, normálně přece si všichni pamatuje, nebo teda takhle. Já ne, jo, právě, já jsem byla divná holčička, ale všichni moji spolužáci, rodiče, mých spolužáků, dětí, malých, tak vždycky se ptali všech dětí, co bylo ve škole, co kluci, a jak to je, a tohle. A nikdo, nic, co bylo k obědu, nic, prostě, ne, nikdo, neptej se. No a já jsem skutečně, a já si to opravdu pamatuju, a i to rodiče vyprávějí jako uniká, tak já jsem třeba ve vaně, měla jsem že pěnu, měla jsem ten čas, tam jakoby v té vaně, a mami, pojď sem. Tak máma přišla a já, tak, otázky. Ty se dožadovala otázek. Jo, já se fakt pamatuju, já jsem strašně chtěla, víš, že jsem se připravovala na naší talk show, ano. Už ve vaně, před 150 lety, 40 lety, a chtěla jsem, a hrozně jsem se těšila, jak začala, co bylo ve škole, a už to ve škole bylo, jo, a ta říkala, a už to jelo, díra v hlavě, jo, potom známky, potom, a nejvíc jsem se těšila, a co kluci, no, to kluci, a to, ale čekala jsem na ty otázky, takže fakt si i rodiče říkali, že by hrozně chtěli, aby i jejich děti tohle dělali, protože já jsem nikdy neřekla,
jakože k obědu bylo nic, ale popsala jsem do detailu, co bylo. tak. prostě. Takže se pak rodiče do divadla vyloženě těší. Já si myslím. My už musíme, vyhrajem. tak se mějte krásně. Nepůjdeme už domů z divadla, ještě počkáme, co, kdyby ještě byla z hůru, to by byly otázky. Takhle, Honzo, otázky, otázky. Otázky musím dávat. Prosím tě, co bylo ve škole? Co zas ve škole, co bylo? No co bylo ve škole? Jako, jo, dneska, co bylo ve škole? Dneska byla ve škole generálka veřejná. Jo? Dneska jsme poprvé šli před lidi s tím, co umíme a... Dobrý, co kluci? Tak kluci dobrý, protože to režíruje můj manžel. Dobře. Takhle jsi odpovídal těm rodičům, takhle úsečně? Takhle jsem odpovídal já? Ne, no odpovídám ti popravdě, já víc říct nemůžu. Chápeš, tak my jsme ve dvou časech, jo. My teď, co tady natáčíme, tak jsem před premiérou. A ve chvíli, kdy vy se díváte, tak je po premiéře. No tak co já tu můžu říkat? Jaká byla premiéra? A Čeča, to je dobrá otázka. Že jo. Byl jsem se podívat, jestli to líbilo, musím říct, ještě mám program schovaný. Moc děkujem. Ale jak jsi to vnímala ty na jevišti? Či co, dneska? Tu premiéru. To pána nemůžu. Já nemůžu odpovídat prostě na věci, které ještě nebyly. Tak můžeme začít dobře, tak jinak. Co to tak jako chystáte za to představení? To mělo premiéru. Jak jsem řekla, že ti nemůžu odpovídat na něco, co nebylo a teda, co teprve bude, jo. Tak tady to takhle končí, ale to je úplně přesný. Teď mě to došlo v tom úvodu. Jsi měla říct, abych si připravil otázku, aby jsi mohla odpovídat. Ne, počkej, tadyhle. Počkej. Jo, aha, tuhle knížku čtete teď dřív, než jí Klára prožila. A přitom je to celkem logické, pokud Klára obrátila všechno vzhůru nohama, tak je přece zbytečné, aby o tom vznikala knížka pro ty, kteří to zažili a dále prožívají. Mnohem zajímavější a důležitější je vyprávět o tom těm, kteří to zažít nemohli, protože na světě byli dřív než Klára. A to jste vy, já, my všichni. To my si rádi přečteme knížku o tom, jak to bylo, a ono to přitom teprve bude. A tak je to s tou naší premiérou. Takže... Takže všechno už víte. Bylo, nebylo jednou malé komorní divadlo Kalich, kde kdysi byla hra na útěku. Mm-hmm. Kde a se ona teprve bude. kde se sešla Tereza Kostková a její maminka? Carmen Majerová. No to vím, ale myslím, že budeš pokračovat jako dál. Když pokračuju. Carmen Majerová. Budeš ještě jmenovat další herce, nebo půjdeme rovnou ke kulisáku? Ne, to je všechno. Tam hrajeme jenom my dvě. Ano. A proč na útěku? Od čeho utíkáte? No to se přijďte podívat, od čeho utíkáme. No, tak přece neřeknu, na co se Klára ptá, od čeho utíkáme. To jste mohli být doma. No tak ne, na tom je podstatné, na té hře. A vlastně strašně zajímavý a docela i jakoby těžký při tom zkoušení, že... Nebo bylo při tom zkoušení těžký, tím, že jsme byli dneska před lidmi, tak a minulý týden byla premiéra, co teprve bude, tak, jo, to je hustý, tak... Normální časová smyčka. Že my s maminkou potkáváme se tam jenom my dvě a jsou to ženy, které by se skutečně za jiných okolností, než za těch, které se staly, by se těžko potkaly. Věkově, sociálně rozdílné, povahově významně rozdílné. Vlastně vším, že obtížně by mohlo dojít nějakému jinému přirozenému setkání a oni nejenže se setkají, ale poměrně na nějakou dobu jako významně propojí a to sebou přináší určité situace, ale je to obtížný zkoušet, protože, nebo obtížný, je to nádherný zkoušet, ale obtížný v tom, že my jsme se s maminkou významně podobné, jako i vnitřně. Všechno naopak, jsou to vlastně dva těžký protiúkoly. Kdybychom hráli matku a dceru, tak to jako vyzařujeme. Ale teď my jakoby vyzařujeme, že jsme matka a dcera a to musíme úplně smazat. Vlastně jsem musela úplně překopat myšlení, aby mě jako nenapadalo jako Terezu, co hraje tu Margot, aby mě nenapadala reakce Terezy na tu paní, co jí hraje moje maminka. Jo, dám říkat, třeba něco dělala a moje... Ještě rozumíte? Že jo, rozumíte mi? Jo, někteří jo. Jo. Ne, že třeba máma něco jako by mi říká a já jako Tereza bych jí třeba řekla, ježiš, no, to chápu, to se vám omlouvám, bych třeba řekla. Jo. Já. A ta moje postava jí vůbec nerozumí a ještě jí urazí. A já musím jako v té hlavě najít tu cestu, jak tu paní jí nerozumět a urazit, když jí chápu a chci se jí omluvit. A to je fakt zajímavý. To je něco jako časová smyčka.
Jasně, přemýšlím, jak chcete ten černý dír ven. Je krásný, jasně, to tě, krásná premiéra to byla, jsem to viděl. Ne, takhle, je to vážně nádherná hra a je to... Je to prostě krásný, je to krásný, ale je to prostě zajímavý pro matku a dceru zkoušet něco tak rozdílného, něco tak vzdáleného. To je prostě pěkný. Až možná zase někde blízkýho, to je začarovaný kruh. No. Rozumím. A do toho to ještě režiruje tvůj muž. No tak, do toho, to je dobře, to je krásný. Nedobrý režisér. Tak... Prý to umí, prý dobře umí režírovat ženy, prý umí dobře předehrávat, dokonce jim umí přehrávat tak, že by to dokázal zahrát lépe než ty ženy. Jo, jo, to jsme mu řekli hnedka, asi na druhý čtený mě maminka říkala, Jakuba, nechceš to hrát v obě, ty, protože on to hraje opravdu krásně. Tak ho přesně cítí a ukáže, jako co chce. My k tomu pak musíme dojít. Ale on to krásně vidí. Jo, je to skvělý s ním zkoušet. Když to není nic zvláštního, to tak zvenku vypadá, že režíruje manželku a tchýni. Tak to vypadá divně, ale ujišťuju tě, že by ti Kuba řekl, že to vůbec divný není, že mu bylo moc dobře a příjemný. No, takhle se to naučil. Takhle se to naučil, jo? Takhle už se to naučil, že to má říkat. Tchýni, maminko, s vámi byla spolupráce. Ne, právě fakt je to hezký, fakt je to příjemný, no. Prosím. Nejví, co říct. Já takhle ty jsi prý věděla dopředu, ještě než jsi s ním poprvé pracovala, že to je výborný režisér, to se prý k tobě doneslo. Jo. Takhle tě ho prý prodali, jakože to je skvělý režisér. No, ne, opravdu, to se opravdu hodně říkalo. Dokonce jako nadstandardně hodně, než se o někom mluví. Ano. Se spíš říkají jiné věci. A tady jako neustále jsem slyšela v autě na zájezdě, aby Mirek Vladyka, Radek Holub, kolegové, co s ním dělali, Filip Blažek, všichni jako Jakub Novota, no úplně jako, že a tak hodně, že když jsem tam měla začít zkoušet? Když jsem s ním měla začít zkoušet, tak zase všichni, no tak to je, tak to se těš, to uvidíš, to je něco, on vám to předvede, to bude nádherný, vás dovede k výsledku. Že já jsem jako úplně navrala jako pochybnost. Takhle o nikom nikdo nemluvil a říkám, tak to tě chci vidět, frajer. Fakt jsem šla na první čtenou a říkám, tak to chci vidět toho poloboha, prostě. Jasně. Jako a sedla jsi tak po česku, jako? No tak jako v duchu, hele, já to protiž právě moc nemám a vůbec vlastně, já spíš jako jsem fandím a spíš a na to nebude pravda ty pomluvy. A teď bylo tolik chvály, že říkám, to bude něco podezřelýho. No, byla to celý pravda, že jo, byla jsem v pytli hned. Takhle rychle to šlo. No, byla to pravda prostě. No, jo, takže říkám, tak se předveď a předved, no. Jak je to dlouho, co jste se vzali? Teď jsme měli výročí 3 roky. 3 roky, no to se předved, to je krásný. No. Jo. A takže to jako funguje na place a ty ho musíš poslouchat, ale tam, ne? Není plac, to je scéna. Na jevišti? Ty taky nejsi na place. A jak to funguje na jevišti? Funguje to krásně funguje na jevišti. A takže tam musíš ty poslouchat. Ale to jsou... Ne, tak pan, teď nevím, jestli pan režisér a pan... A ty jsi tam s režisérem a s maminkou, ty mají vždycky pravdu. Ty jediná vás posloucháš. Milej zlatej, já mám kliku, že moje maminka a ten režisér, můj muž, mají opravdu pravdu. To je hrozná pohoda. A to není, to jsou hrozný omily, že jako, to si furt lidi myslej. To já to furt už někde vyvracím po 150. že si lidi myslej, že pozice herec a režisér je jako podřadná a nadřazená funkce. Submisivní a jako vedoucí. To vůbec takhle není. Tak záleží, jako všichni... který režisér. No, tak Jiří Krejčík ty herečky preškrtil. To mě přijde dost podřízená roba. Já jsem se s panem Krejčíkem znala a teda nerežíroval mě, ale vždycky jsme si ohromně rozuměli. Byl báječný, rozuměl profesi, byl uměl pochválit. Já jsem ho nezažila jako jenom škrtit. No tak asi škrtil... Já nevím. Škrtil jenom ty, ne, které režíroval. Ne, ale no tak jako někdy, samozřejmě, že ta tvorba někdy přináší připomínky nebo hledání. A to i já mám dceru třeba říct připomínku, ona mě. A nemáme u toho půlhodinovou vomáčku, jako promiň, já bych ti teď tady chtěla něco říct, promiň, že jsem to řekla, suplika. Ne, tak řekne se, hele, já bych potřebovala tohle. Je to práce, ale jsme si jako rovni všichni, opravdu, protože jdeme jako za jedním cílem. Akorát, že jeden z nás stojí na tom jevišti a ten druhý to vidí zvenku. A to je významně jiný úhel pohledu. Asi jako vy se cítíte zevnitř a někdo vás zvenku vidí. No tak v životě on neuvidí to, co vy vidíte vevnitř, nikdy v životě. A vy vevnitř nikdy neuvidí, já se nikdy neuvidím, co vidíte vy, ale naštěstí. Ale jako, jo, takže my jenom vlastně spojujeme ty dva úhly pohledu. To není jako buzerace a poslouchání, jako to ne. Jo. Já ho poslouchám hlavně fakt ráda, protože to opravdu hezky hraje. A ty ho pustíš ke slovu, jo? Co? Použíš ho ke slovu občas. Prosím tě, kdy jsi poprvé moderoval, když tak poslouchám? A víš co, zlato? Já tě od téhle chvíle už úplně pustím ke slovu. A to jsem se chtěl zeptat, kdy ty jsi poprvé moderovala? Kolik ti bylo?
jo, takhle budeme hrát a teď budeme mlčet. To byla otázka. Já jsem poprvé moderovala. No, to mě zajímalo. To mi bylo třetí třída 8. Co jsi moderovala v 8? Akademii. Jakou? Školní akademii. To probíhaly školní akademie. Probíhala v Národním domě na Smíchově. No. To bylo jako fakt velký. No, tak. A oni potřebovali dva moderátory k paní Vařechový. Pamatujete si paní Vařechovou? Nenápadně se zjišťuje, kolik vám je. Tepe, jako pozvala se jedna dáma. Nás moc nás. Paní nikdo není hlasatelka, teď když nebyla pozice moderátora, jako taková neexistovala, byla hlasatelka. A ona jenom vlastně ale měla jakoby zprostředkovat takovou cestu těm dvěma moderátorům a to měly být teda děti. A měl to být Mach a Šebestová. A takže jsem byla Šebestová, moje první moderování byla rovnou i role. Proto já to tak moc nerozlišuju. Jasně. Takže jsem hrála Šebestovou, co moderuje, nebo jsem moderovala jako Šebestová, to je jedno. A Mach byl Honzík Balcer, syn Elišky Balcerový. Protože my jsme byli spolužáci, my jsme spolu chodili na základní školu, oni hledali nějaký upovídaný děti. Tady vidíš, že občas je to výhoda. Ta díra v hlavě je občas je to výhoda. Já jsem někdy četl, že tvoje maminka je taková tichá a introvertní. Je určitě. Po ní nejseš teda. Takhle v naší rodině je nejtišší a jaksi nejuzavřenější a jako těma rukama mácháme a nahlas mluvíme my s tatínkem. My ještě vždycky tatínek v divadle, když jsme byli ještě, když jsem jako chodila s nima do divadla jako víc dítě. A to vypadá, že jsem dítě, to ne. Jako ještě dítě. To nech na nich musím přeberout. Ne, to dejte pryč, tohle, to nebylo dobrý. A vím, že sedíme v tom divadle. A moje maminka, taková komedie třeskutá, komedie, herci chtějí, aby se divák pořádně zasmál, to já chápu. Takže se taky směju, tak aby herci byli povzbuzení, že jo, a tak. A maminka se směje jako hezky, elegantně. A já vždycky jako takhle. A na to tatínek můj. Ticho, seš v divadle, smíj se kultivovaně. Takže jsem po tatínkovi, zhruba takhle. Jo, takhle to u vás vypadá. Ještě mám jeden problém, můžu? Povídej. Řekni nám všechny své problémy, po tobě přijde paní farářka, vyspovídej se dopředu. Já, to není problém. To je, že mám, no ne, najdem řešení možná. To není problém můj, to je problém pro ty druhý. Já žádný problém nemám. Je to vidět. Ale že jak tady s tou hlučností, jo, tak je to jakoby nevím, já chci pobavit, nebo jsem stržená, nebo obdivuju ty lidi, jak to dělají. Já to mám jako za projev společenského sdílení nějaké radosti. A ať si je to jakoby hodně. A pak ještě dělám pak ještě mám problém v kině. Že Tonda, můj 14-letý, on už fakt mě teď varoval, že se mnou asi nebude chodit do kina. Jako chodí se mnou rád, my spolu chodíme fakt rádi. Jako jsme parťáci, jo, není tam problém jako věkovej, ale říkal, mami, přestává být sranda, to jako nejde. Co ty děláš v tom kině? Ty jsi hlučná. Jednak prostě se pohybuješ hrozně moc v tom křesle a děláš různý jako zvuky, lekáš se strašně nahlas. A je pravda, že já se to fakt neuvědomuji, jak jsem jako, mě to strhne ty věci, prostě za to nemůžu, jako prožiju ty věci úplně, jo. A to je pro mě hrozně příjemný. A proto okolí, prostě příklad ti dám ten, že když jsem byla kdysi se svou neteří, to ještě to nikdy nebyl na světě, na Titaniku. No to je velká komedie, no. No počkej, teď nejde o smích. Prostě běží ten film, jo, už se potápěj, jo, a najednou moje neteř tenkrát do mě, jí bylo jako Tondovi 14, mě bylo 20, jo, nebo 22, 23. A najednou do mě ždrchá a říká, teď to nech to, přestaň, to je trapný. A já jsem fakt nechápala, co? A já jsem zjistila, fakt, jak ta loď už jede takhle dolů. Jo, jak už to jede dolů, tak já jsem byla takhle. A fakt jsem to nevěděla. No a to dělám doteď. Ty jsi ještě lokala, že jo? A to dělám doteď, takže Tonda mě varoval, takže teď máme varování a já se snažím se, no. Ty na čem jste byli naposledy v kině? Abychom si udělali představu. Tak například, když byl Králíček Jojo, tak to je nádherný film. Jo, tam se rozhajluje třeba. Ne, počkej, to je nádherný. No je nádherný. To je dechberoucí film. Já jsem tak strašně plakala. Já jsem
tak strašně že jsem opravdu měla takhle černý koláče. Měla jsem úplně ten zmačkaný červený v obličeji. A Tonda utíkal, když se rozsvítil, řekl vedle tý paní a nebyl bravo. Nemáš kapesník. Úplně jako úplně rozsypaná, jakože záchranka. Konec světa prostě. Ale já tím říkám, že to je fakt problém pro okolí, protože mě je dobře. Pro mě to katarzní. Takže manžel s tebou nechodí do kina? Manžel se mnou chodí do taky, kina? Taky musí, jo? No. No teď jsme chtěli jít všichni tři a bohužel to jsme nemohli. To nás vyhodili. Ne kvůli mě. To nás vyhodili, protože prostě... Ale jako já se naštvu, až to začnu říkat, jestli ti to nevadí. Ty se umíš naštvat? No, to nebude příjemný, až potom to je hodně čerstvý zážitek. Nás vyhodili, protože Tondovi ještě není 15 z Jamese Bonda. James Bond je až od 15, to je jasný. Jo? To je ticho, hrobový. To jste překvapený. Jako já. To znamená, 15... že nikomu není 15. Fakt, ne, fakt, do 15 nesmí na Jamese Bonda, což mi v tomto světě, ve kterém ty děti mohou vidět, bohužel, kde co, co by za cenzuru i stál. A byla máš nějaké vlastně osobní zkušenosti? Demokratická, tak to prostě nejde. Strašný. Je to co tam nic nebylo? Mně říkali holky, že ani v podprdě nikdo. No, ne. No. A to vidí i mě doma, že jo, protože to by nebyl takový šok. Ne, nepustili, to bych se, no, to není dobrý. Ale ty se chtěla něco zeptat, promiň. Vidíš, už je klid, už jsem se, teď jsem se vytočila, teď bez adrenalin zase. Jo, prosím tě, no ale vím, že Tonda, tvůj syn, taky jako už přičichnul k herectví, že? Jsi hrál to, a to já teď nevím, jestli já mám povolení o něm mluvit. No v ženách bych hrál, tak to snad můžu. A můžeš o něm jako o hereckém kolegovi promluvit, vyloženě, ne o synovi. No to teď jenom, já vám dám vědět, jestli to můžem vysílat, ale jo, se musím zeptat, mě to taky, mami nemluv o mě a tak, no. To, ale ještě mu nebylo 15, nemá občanku. Pravda, tak, to je pravda, nesmí na Bonda. Nesmí na Bonda, tak se o něm můžeme bavit, jak chceme. Jdeme do toho, to dobrý. Slyšel si to. A navíc to je snad jako až po 22. hodině, to už spí, ne? To začíná psát scénáře. Jo, on pochopil, že herec nebude? Ne, to ne, že pochopil, ne. On vlastně, jako baví ho ta filmová tvorba a toho jako hodně od 7 let vlastně točí si filmy, filmečky. Nemyslím, že youtuberský věci, fakt jako, že film ho baví a zajímá tak, takže i právě ty kina, proto to potřebuje v klidu sledovat a nechce být rušen mnou a tak, to je to jako profesní věc. Točí a jestli k tomu píše scénáři, tak jako autorsky, jo, to vlastně moc hezky, ale tak občas to těm hereckým dětem jako stane, že se fakt někde nachomejtnou. A na tom je nejvtipnější, že tomu nikdo nevěří a opravdu se většinou nachomejtnou. Takže nevysvětlíte, že to není protekce, nevoláte. Nejméně ze všeho herecký rodič volá, aby někam dali jeho dítě, protože ví, co to znamená pro něj, pro to dítě. Umí si to celý představit. Ale zase, když nemá hlídání. No, ale tak ten už byl velký. No a prostě pořád vlastně na castingu byl se mnou, protože byl po škole, maloval si, opravdu maloval pastelkama někde v rohu. A zkoušeli se děti, kastovali se děti do žen v běhu a nakastovalo se vlastně to nejmenší, taky ne, ještě to nejmenší taky ne, vlastně to byl potom syn Ondry Vetchýho. Ale to největší jsme měli, toho chlapce 15-letého. A pak vlastně tam byly pořád 13-letý děti a byly věkově hrozně blízko tomu 15-letýmu. My jsme potřebovali jako 7-letý, to se hledalo, a nějaký jako 10-letý. A Tondovi bylo fakt 10. A tak prostě tam pan režisér a paní producentka jenom říkali to fakt takhle obyčejně. Říkali, Tondo, pojď nám jenom to sem říct, ať jenom vidíme, jak to zní, když to říká o ty 3 roky mladší dítě. Jenom, ne, nechci. Říkali, ne, jenom to pojď říct. Mami, no, já jsem a teď to prostě řekl ten text. A oni si mě vzali okamžitě, jsem řekl, tak tohle bychom jako přesně potřebovali. Jak mu tak bylo jedno, no, jak tam jako není ani ambice točit, jak naopak on si dělá svý věci, no tak vlastně takhle to jako přišlo. No. Tak takhle občas teď takhle dělá... Takže scénárista do budoucna spíš, jo? No, takže tak, no. Takže on to napíše, a točí. Tatínek to zrežíruje, ty to zahraješ. Ne, on to bude režírovat, Tonda. Ale to je filmová režie. Ne, jemu jde o filmovou režii. Jo, se nebude zazovat divadlem, to je jasný. Je to mě ještě, to tam pak nedávají, to trošku jenom vám, jo. Že ještě má, fakt jako, už tak jako v tom filmu zraje, fakt se dívá, opravdu to zajímá a má výhrady vůči tomu, jako v jakých filmech já točím. Že bych měla udělat něco vyloženě alternativního, třeba thriller. Já říkám, nebo sci-fi. Jako, že by mě třeba zavraždili. Jo, já si myslím. Nebo sci-fi. Já říkám, jako, kolik se u nás točí sci-fi. Jako, a to. Takže teď má jako... Jakože mami, ty bys byla skvělá zombí? Patrně. A tak já myslím, že ta realita. Pomaličku už tam v tomu dojdeme. Až to studuje. K čemu má výhrady? No, jako, že bych neměla dělat takový jako...
pro něj mainstreamový věc, že bych měla dělat něco vysloveně alternativní, umělecký, takový to, na co třeba i nikdo nechodí, mi říkal. Ale počkejte, já s tím nemám problém vůbec s ničím, co je dobře udělaný. Nemám problém ani se skvělým, dobře udělaným mainstreamem, ani s uměleckým filmem, který třeba je pro opravdu úzkou skupinu lidí. Jak mě zajímá jenom kvalita, dobrá věc, dobrý scénář, téma. Já s tím nemám vůbec žádný problém. Ale on má, no, ale to teď právě, on to jako má rozdělený a vlastně si myslí, že bych se měla jako pověnovat, no, tak. Už viděl Hvězdy nad hlavou? Jo, ale ty se mu líbí. Jo, ty tam můžeš hrát, jo? Ty se mu líbí, tak protože to je romance a je to, já si myslím, že to je dobře udělaná romance. Tak dobře udělat žánry je totiž jako podstatný. Že ta věc jako musí, víš, jako romance musí být romance, horor musí být horor. A myslím, že to je jako trefený, ta žánrová linka, takže to on jako akceptuje, že? Tak mělo by to tak být, jak říkáš, viděl jsem spoustu romancí, co jsou horor a naopak, ale... Jak já věřím, doufám, aspoň podle reakcí, já jsem jenom tak zahlídla dva díly, ale tak měla jsem pocit, že jsme snad jako tu romanci naplnili jako vědomně jako tento žánr. Já jsem se díval, jak jsi se kdy vyjadřovala v rozhovorech k tomuto seriálu a někde jsem našel tvoji citaci: první natáčecí den mě nadchly naše toalety. Což ní pochopitelně zvláštně, ale já jsem do té doby vonavé, pojízdné toalety s hudbou, vůní a krémem na ruce prostě nezažila. Já myslím, že to je skvělý seriál. Ano. Nebo chceš tomu ještě něco dodat, nebo ne? No, prostě záchody dobrý. No počkej, jako totiž tam to začíná. Jako dobrá produkce může udělat dobrý film nebo seriál. A tohle je dobrá produkce. Když máš čistý, vonavý záchody, tam to začíná. Někdy i končí. A... nebo je to, tak tam trávíš tak nějaký čas a to je jako ta kultivovanost toho prostředí. Tak my jsme v terénu, že my jsme byli pořád v exteriérech. Tak je rozdíl, jestli jdeš jako za keříček nebo... No tak to je jasný, to je jasný. Pardon, jako, ne, to je důležitý, ta štábní kultura toho zázemí, toho, kde trávíš těch 12-13 hodin, toho natáčení každý den po dobu třeba 5 měsíců, tak ono to je jaksi jako porivy větru, slunce, tak jako to náročný fyzicky, tak je to zázemí dobrý, dobrá kuchyně, dobré toalety, místo, kde si odpočineš, tak pak můžeš podat nějaký dobrý soustředěný výkon. Takže já si prostě myslím, že ty toalety čistý, vonavý, s hudbou a s krémem na ruce jsou prostě základ. A tím chci říct, že to byla fakt dobrá producentská prostě společnost a to je fakt důležitý. Jsem teď točila na Slovensku dva filmy a prostě opět jako tak dechberoucí zázemí, tak slušný jednání, tak korektní věci, tak postaráno, že pak vlastně můžeš, víš, to jsou ty fóry, jo, že se o hercích, jako co máme ve smlouvě a prostě děláme legraci, že jako já nevím, 20 růží v karavanu masér a tak to samozřejmě jako nikde není, to jsou jako legrace, nebo já nevím, možná to mají kapely, ale my herci ne, ale jako tam je tím míněno to zázemí, že člověk, jako když tam je dobře, tak pak vydrží i v 5 ráno, prostě ty točíte léto v říjnu, je 5 ráno v lese, krásný, mlhy na kameru, to jo, ale jinak hustý, jo, nebo jak tam na mě žijou, jak na mě prší, jak koukám zamilovaně za Romanem Zachem, to se všem strašně líbilo, tak jsme to točili asi hodinu, ale mě polejvali tu hodinu hasiči, že jo. Ale pak si takže... s tím mohla odskočit na toaletu a tam hrála hudba. Ale to... No, to potřebuješ. No to jest. Potřebuješ pak něco pěknýho. A co vám tam pouštějí na záchody? A tak to už takový detail zase nevím. Já bych si pamatoval, přičem no to... No tak ty jo, ty jsi hudební expert. No jasně, no já vím prd. Tak nemusíš mít reakci jako ano, Terezo, máš pravdu. To jsem tak nemyslel, takže no ne, já myslím, že teď se na ten seriál budu asi dívat úplně jinak, když vím, jaký to mělo zázemí, jak myslím, to říkala. Myslím, že teď vlítne sledovanost ještě, jo? No určitě teď, já myslím, že s tobou budu mít úplně nejzážitek, budu říkat, hele Tereza, no ta šla přímo ze záchodu, to je jasný. Podívej se, jak se na to zachadívá zamilovaně. Já myslím... To nebude ten seriál hned tak nebude končit. No to bude mít další série. Ne, nevím, tak to je natočené před rokem celých 16 dílů, to je uzavřená věc. Já... dalších 16 tady potom to zcela určitě. Na záchodka. Nebo chystáš ještě něco nového, novějšího, ne? Hajzl bábu a to je dost alternativní. To by se mohlo líbit i Tondrovi. Tak ať se mu to líbí. Tereza Kostková.